OK, takže další pokus. Ach, oh můj bože. God damn. Oh, já nevím, jestli jsem tam dal hard. Myslím, že ne. OK, proč je tma? To je nějak tma? Nebo to vždycky je taková tma? Pojďme, vždycky je taková tma. Au. Vždycky. Dobře, OK. Prvně jsem byl v odsuku. Oh, really? I'm trying to get me now. Tak pojď. Good. Nice. Good, I guess, něco mám. Tak co si udělám? Víc, počkej, jde mi. Nice. Dostal jsem to, dostal jsem to. Tak jo, já teďka si jdu pro ten read. Ach, kámo, ty vole, já chci zpátky moje boty, rubber, ty vole. Kámo, já jsem byl tak happy, kde jsem je měl. Pak zdechnu na nějaký úplně, ten, jako ten vajc, to je fuck the hnusy, vole. God damn. Má životy jako svině. A myslím, že by to fakt zmizlo po tom, co by jsem zabil toho zombíka, takže. O něco. Budu doufat v tom, že by se to stalo. A pak hol jsem dostal damage, takže to úplně vyšlo podle plánu. OK, byl jsem otrávený něčím a vůbec nevím čím. Úžasný, you know, life is good. Mám srdíčko a půl. Damn. Myslím, že to je dostatek jídu. Jdem tam. Jdem do podzemí, někde. A jdu mimo tam. The hell is that? Ano. Oh, já už mám jídlo, damn, jsem vypasoval hodně rychle.
Bench. Nic jsem taky nepotřeboval. Oh, I mean, není tady toto, ale já potřebuji jídlo, takže. Bylo. Zajímavý. Shit. Good. Tak. Jsem krásně napapaný. Za chvíli budu mít i plný životy. Život bude krásný. Tak já teda... The hell is that? Oh, what the f- what the f- Okay. I mean, try me, bitch. Jsem ve vodě. A ty děláš oheň, you know? Nic mi neděláš. Jsem ty svině. Já ti to dožinu. Oh shit, oh, that sounds good. Try me, try me, try me, try me. You won't. Ty se dože. MUD! Okay. Au, vážně, really? Come on. Try me, try me, try me. I'm good. Ah, too fast. Got him. No, dává mi damage tak či tak, to je odpůjde. Jako jestli tohle něco přežiju, tak to bude legendární. Tak ne. OK. Dobrý vědět, že nedělá takovýhle blbosti. Good to know. Note it. Ech jo. A velice děkuji za follow. God damn it. Vážně, vážně? Kusrom. Vážně? Jsem ještě, ok, budem doufat, že se nespavne žádná ryba hodina. Ok, hned tam jsou dvě, dobře. Au. Nemůžu. Kde je nejbližší strom? Wow! Čau kamaráde, jsem si ti nevšiml. A on tam je zombie, OK. Musím. No, na výběr. Už žádný ryby, let's go. Žiju. To je hlavní. Zombie po mně nejde, to je nice. What the hell, co to je v té vodě tam úplně zahnustýho, vole, červa, nebo co to je?
OK, já mím, aspoň, že vím, že k tomu se nebudu přibližovat. I guess. Zas. Nemusím pro nějaký jídlo. Možná bychom se nejdřív měli ještě udělat meč. Na kumpáčka šut, na krumpáč, ale sekru si udělám. Saptej. Tak jo. A cure. Tak, bude stačit. Zašiju víc z toho. Tohle, to je tak strašně na nic zóna, to snad ani není neuvěřitelný. Tam je hodně reedu. Reed je důležitý. OK. To je Lulka, ten je v pohodě. Ten vypadá jako kdyby mě sežral. Taky by mě pravděpodobně sežral, ale aspoň je přátelský. OK, zombie, nice. Really? Joke. Tak, já mám dostatečný dostatek reedů. Ale teď potřebuji jednu věc, a to je jeden zombík, no dva. Dva, bohužel. Nice, jeden. A dva. Bohužel. To je žába.
tamhle vypadá, že je normální. Land. Je to malý. Kámo, what the fuck, tohle je hodně ošklivý svět, jako. Já se actually změním, protože tohle je to fakt jako plavat takhle. No to ti pěkně kašlu teda. To udělám ještě jeden teda. No. To ještě musí loadnout teda, ale no, tohle je normální ostrov. Okay. Zombík, ok. Co to? No. Tak ty jsi prostě přestal, ty jsi odmítal v tom pokračovat. Jdem. Au. Nevím. Bude stačit, tady více jak dostatek. Au. Yeah. Hello. You're good? I hope you're good.
Zajímavý zvuky. Hodně rýdu. Very epic. Nehe, bolí. Jumpus. Tady vypadá, že je nějaká díra na to. Indeed je to. Ech, to je pomalý. To je nějaký speciální, on tam má nějakou tento ronc. Točí se okolo něho. Tam je, ale aspoň dropl dvě kosti, to je nice. Bože. Nemůžu, sax. No, došli zombie. Cool, very cool. Tak, se vyhýluju, very nice, love it. I guess, no, to není přímo vstup do toho. Další zbyt. I don't
Prezenty. Great. Au. Chvíli počkám. Už jsem najít actually týmu něco se do té kejvky. To nevypadá. To nevypadá, že to je nějaká díra blízko tady možná. A tady dole. A je to actual, takže tam půjdeme pak do to. Very good. Ach, je dost, tohle to vezmu, pověřím si to tam. To mě zajímalo, jestli můžu? Nemůžu, ok, jenom. Ok. I mean. You know, I'm good. Je to monstrum, právě pro mě to insta killné, protože to je všechny, co dělá tohle, nečekám nic jiného od nich, takže I'm good, I'm actually good. No, můžu si tady vzít můj meč, yes. Tak já jdu tam, no. Tady je vstupně. Ne, není. Tak co tady? A vypadá to, že tady je vstup. Dobře, já si vezmu dřevo, by the way. Okay.
A ono to nevede do bejsky. A to kašlu, aspoň si to udělám. Kašlu na to, udělám si z toho bejsku tady. Když možná já se zkusím přetěžit to vedlejší. Ok, ne, to bude teda moc hlavno. Já šel na to na jak šli do to podívat do té vedlejší. O, oh, ono to je spojený, aha, well that sucks. Oh, yeah, I'm, no, fuck off. Tebe nemám vůbec, ty vole mudeše, kámo. Pak to je tohle nejhorší dvě věci v téhle hře. Tyhle si parchanti a ten blok. Okay, tady jsem se vrátil do mý tý, předchozí basky. Takže, like, I have no idea. I guess, podívat tam. No, tady nic je. Odle nikam nevede. Wow, co to je? Crimson Middle Orku. Lepšík je to pravda. Ale to zase vede do ty. To není no, to prostě tady to. Ach jo. Další nějaké. To pak ako mi dotku. Very cool. Job. I hope you're doing great, pal. Ow. OK, já půjdu, já se vrátím do té díry a půjdu, OK, tady jsem myslel, že to je díra, ale je to díra, ale špatná díra. A nebo sem půjdu, sure, why not. Slyším nějakýho area a fucking infestation. Hello. Tak teď jsem ji už viděl dokonce i. Ach, oni dostali. Kudla.
OK, kam to mi neříkaj? Já actually umřu? Ale díky bohu. To bych byl tiltnutý už tyhle fakt na nejvyšší úrovni. Oh shit. Regeneruj se. Ne, ne, ty vole. Tam je ten. Tam je ten, jak se to, offering. Kašu dopředu. To mi nabízíš. Oh, to mi nic nenabízí. Oh, well, that sucks. To tady osvětlíme. Budu happy. Oh, shit. Station někde po mě zase jede. There you are. Tady jsem viděl někde tady. Dostatek, takže se to půjdu hned upíct. What the fuck? What the fuck? Wow. Wow. Holy shit. Oh můj bože, co to je za hnus? Ježišmarie, ještě fucking God freaking damn it. Oh můj bože. Holy shit. No, nazdar, vole. Co takhle? Ne? Nope.
Je dole, ale jde po mně infestation. God damn it. No ty podruhý jsem tenhle rán byl na půl srdíčku, ty vole. Já jsem úplně retardovaný, holy shit. Kámo, já to, God damn. Já nemám vzít žádný respekt, hochu, ty vole, z toho, co tady zandávám. God damn it. Dík. Vůbec. To je stejně drahý. Full armor, ale stejně nevím, jestli se cítím teda bezpečně. Další. OK. Tak jo. Bones. Nice, to potřebuju. Pokud udělat lepší pixel, nebo nejlepší pixel, znovu stejnou, protože se mi za chvíli tato zničí. Okay, no. A všechno, já se tady teda udělám jako provizorní base. Base. To je teda k ničemu, protože stejně se nemůžu vyspat. OK. It's hard. It's hard. Yeah, the lab by the way was
Au. Aha, No tak to ani náhodou. Let's go, Octane. Bych neměl osvětlovat, to by... OK. I don't know, nějaký dungeon, označím si, že... A tím to končí. OK. Tady, ok, ale jo, něco tady je. Pro mě, že jde po mě infestation. A bylo opravdu blízko. Nemusím to fightit, takže to nebudu fightit. Další infestation, again, nemusím to fightit, takže to nebudu fightit. Vracím zpátky, co? A se půjdu podívat sem. Octane, day, let's go. To nám talky nebavou. Je dole pravděpodobně. Je. Chci dolů, ty vole, moc mi dolů nechce, budu úplně upřímný, ale já jdu dolů. Mhm. Zdrším monstra, už se mi tady moc nelíbí. Je málo. Už si to nemůžu tam, já jsem byl torčil, já jsem si nevšiml. To je Octane tady? Ne, to je torčil. To je ten blbínek. I am not going to be here. Našel jsem novou část s Octanem, would you look at that?
as infestation, takže I'm going away. You know... Okay, you know what? I don't need to. But I will not gonna to. So, see ya. Have a great day. Okay, yeah, I'm on ten kamínek. Vrátil jsem se na bejsku, very good. Je tady ještě jeden náhodou? Ano. Jeden. Yeah. Oh, what the hell? Cool. Yeah. Life's good. Jdu. Udělám ten shield. Takže. I guess, ne, se než tam. Natěžím si pár sulfurů. Dám si pauzu, protože mám papu.
A Míšo, na tím se tohle, proč ne? Ops, spadnu. Trošku asi jsem. Okay. Jo, jdem se vrátit, dám to tam. A je Endino Bambino. A ještě svátím tohle. Kurla, já mám vše... Jsou mrtví? Mňam. Další infestation, OK. Sure. Aha. Bych nechtěl hořet. Good. Yep. OK. Ah, Mario.